Chtěl bych vám teda dát tip, jestli scháníte grafickou kartu, nebo celkově si chcete postavit počítač, ale grafickou kartu nemůžete sehnat, tak pokud ještě nemáte nakoupený vyloženě všechny komponenty, tak bych zvážil i přímo nějaký sestavený sestavy. Já tady ukazuju teď Alza Gamebox, ale není to nějak sponzorovaný, určitě můžete kouknout na kteroukoliv značku, dělají se Hall 3000, CCčko, má taky něco svýho. No a právě tyhle předpřipravené sestavy málo kdy doporučím, ale obzvlášť ty kondy nejsou grafiky, tak ty předpřipravené sestavy jsou relativně výhodné vůči tomu, kdybyste si grafiku kupovali na bazaru sami. Tohle je sestava s RTX 3070. A když vám tady ukážu stránku třeba na Bazoši, tyhle karty se prodávají za nějakých 32-35 tisíc. No a celá ta sestava, kterou vidíte na Alze, tak vyjde na 50 tisíc. Tudíž pokud byste si to měli sestavit sami, vyjde vás to třeba i o něco dráž a to se zkrátka absolutně nevyplatí. Důvod, proč tyhle sestavy, nebo tyhle značky, jako je Alza Gamebox, jako je Hall 3000, ty grafické karty mají, tak je z toho důvodu, že ten řetězec těch dodávek od Nvidia nebo AMDčka tak je úplně jiný, než když se to dodává koncovým zákazníkům. Zkrátka, oni mají vyčleněný nějaký grafické karty a ty těžaři a zkrátka nějaký překupníci úplně si nechtějí kupovat celý počítač, předpřipravený počítač, nějaký Gamebox, aby to jenom vydovali tu grafiku, aby to pak prodávali dráž, takže zkrátka tyhle počítače skladem jsou, tady vidíte, skladem 5 kusů, jinak cena 50 tisíc, možná předtím to překrydala webkamera, každopádně cenovka je takhle. No a tím pádem, aktuální situaci, možná fakt doporučím se podívat na ty už PC sestavy. Dejte si ale pozor na to, vlastně, co za grafiku tam třeba je, protože ty výrobci tak si tam dají RTX 3070, ale vůbec nemusí uvádět, jestli tam dají nějakou prémiovou od Asusu nebo jenom nějakou obyčejnou jednovětrákovou, takže zkrátka na tohle taky dávat pozor. Zároveň u těle sestav, tak dávat pozor třeba i na zdroje. Dávají se tam častokrát laciný, častokrát třeba i tahle kejsa. Tak když se na ní podívám, asi bude mít hodně špatný airflow. Nevidím tady nějaký pořádný průduch, celkově ta kejsa vypadá jak úplně zabedněná, takže tuhle bych jako ne úplně taky asi doporučil, musel bych si ji nějakým způsobem otestovat, jestli se tam nedrží teplo a podobně, ale celkově, co se týče po hardwareové stránce, ta sestava není zas tak špatná. Máme tady 10. generaci Intelu, bez integrované grafiky, máme tady SSDčko, hard disk, klasika na hry, takže v pohodě, 32 GB RAM, takže všechno vypadá tak nějak normálně, plus i zdroj jsem koukal, že tady je Seasonic, což je kvalitní značka. Jenom teda jsem chtěl říct, ať si dáváte pozor na to, co vybíráte, protože právě to chlazení bývá taky trochu problém, ale takhle. Když už máte nějaký komponenty a už si máte tak nějak sestavený počítač, jenom vám chybí ta grafika, tak klidně si koupit i tuhle sestavu a tu grafiku si z toho vyndat, než abyste ji kupovali za 35 tisíc bazaru. Protože alespoň nějaký ty komponenty, které vám z toho zbydou, skříň, procesor, dokážete prodat třeba kamarádům, taky vám z toho něco kápne, takže asi to bude možná i lepší, než to právě kupovat jenom v té grafice z toho bazaru.